Zdarec, Mike Godwin je tady, live na Twitchi, záznam na YouTube, Baba Yaga versus Žralok, Laduška versus Smína, Bayer versus Zach, Alex Zach, Alexe Zacha, koukám na Instagramu i Bayera, a Alex Zach, trénuje Gurvany, je neskutečný nářezy. No ale Bayer si vymrčel, že se pojede MMA bez kopů, protože má špatný kolínko, v pořádku, má ho po operaci, neměl by rozhodně nastupovat do fightu, když má koleno po operaci, půl roku. No a jsem zvědavej, co bude dělat, až ho Zach zhodí na zem a tu nohu mu vypáčí. Uvidíme. Na tenhle ten fight se neskutečně těším. Baba Yaga versus Žralok, na to se fakt obrovsky těším. Je strašně důležitý ukazovat svaly. To patří, to je nejvíc k tréninku, to je 600 do dexterity. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Zatím poznávám se v zrcadle, po zápase bude hůř. Protože on si myslí, že tohle je se mnou komedie, ne se mnou to není. Jdu zápasit s zápasníkem, nejdu zápasit s klukem, s youtuberem ani s někým takovým. Nevypadám, já věru zle, zkrátka chlapec, jak má být. Jako jo, hele, dobrý, Žralok je showman, tam jsme skončili. Žralok je takový jako pološašek. Jo, on ani není plnotučný šašek, on je prostě jenom pološašek. Jak jsem se dostal vlastně do College of Stars, protože jsem tady vlastně důvod víceméně v tom, já už mě 35 let, já už neměřím, i když jsem dostal nabídky z jiných organizací, tak já neměřím prostě už nikam vysoko jako kariérně. Což já se chvástám, abys věděla, já všechno dokážu. Hoďte ho někam, ať chvilku neprudí. Zaplujem zdatný jsem a v boji obstojím. Znám tančit i pracovat ryby i zvěstlovým rád. Jako je fakt, že prostě Baba Yaga se v kleši vyblbne a bude absolutně v klidu. Jo? No slova do písmene. A možná se Mikuláškovi podaří zároveň s tím trošku zvednout úroveň kleše s tím, že bude mít dvě složky, ale to jsme se bavili už víckrát. To znamená tu složku, tu amatérskou, kde se vyblbnou ti influenceři a tak dále. A potom tam bude složka, která bude poloprofesionální až profesionální, kam třeba si myslím, že míří i Carlos Benda. No a hlavně dostane zaplaceno, jasně, to je absolutně bez diskuze. První zápas mám s Žralokem, což je nějaký asi gatekeeper momentálně. Dobrý trénink, musíš natrénovat to běhání. Takže první Žralok a potom uvidíme, jestli Cvrna, Marpo, Bobsap, já nevím, Lebaner. A tam už to bude kdo? OK. Baba Yaga má smysl pro humor. Ale jo, tam jako projde Žralok, tam už to potom budou asi i zajímavější zápasy pro něho. Jo, protože prostě by to ostatní profíky a poloprofíky mohlo nalákat jít do toho. What the fuck, nezajímá mě prostě, já si chci užívat teďka ten moment. Dost jsem se stresoval, teďka se chci bavit. Takže když mám tady v nějaké retrospektivě popsat zápas Rendisem, tak všichni říkají, že to byla náhoda. Ona to byla náhoda, Žraločku. Pokud tvrdíš cokoliv jinýho, tak jsi ulhanej, až to bolí. Říkat si samozřejmě můžou, co chtí, já tvrdím, že v životě nic není náhoda. Rozhodně tam se hrál jako faktor štěstí, to určitě ano, ale na druhou stránku musíme brát potaz to, že z té země jsem mu tam prostě dvakrát utek. Dokonce tam byl i jeden přehoz, to byla myslím Soenaga. Hejte, prostě on je totálně delulu. Úplně jako, jo? Zachovi obrovsky držím palce. Obrovsky. Alexovi neskutečně držím palce, jede strašný nářezy a dupe na tom, jak ne. Já
tak. Proč jsem vlastně vůbec tady? Z začátku jsem vyzýval Nikosa, to byla spíš taková sranda. No tak, to byla žárlivá hysterická scéna, to nebyla sranda, že jo? To ses tam normálně vybrečel, to nebyla žádná sranda. Pak se mi vlastně ozval Jira, tak jsem to vzal už trochu vážněji. A vlastně mi pak nabídl vlastně jako soupeře Alexa. Zdar borci, já jsem Alex, dřív jsem hrál závodní lolko, to mě přestalo bavit, ale v tu dobu... Dobrý palec pro Alexe, palec nahoru za to, že ho lolko přestalo bavit. Začal bavit s Clashem, řekli mi, že by chtěli e-sport zápas nějakých e-sport hráčů, ale samozřejmě do toho nikdo nešel, protože jako kdo by se e-sportu šel do Clashe. Checkloud. Osobně chtěl bych tam vidět Checklouda. Prší, prší, jen celé je, mistr světa se nám tam... Rým nechám na vás do komentářů, OK? Tak jsem na to kejvnul, protože mi přijde jako rovnej soupeř. Ale potom mi začali volat kluci, třeba dva dny potom jsem podepsal smlouvu. Hele kámo, ty prej budeš s Bayerem, on tady všude říká, že okolo, že tě hrozně roztříská, kámo, že hrozně dostaneš, to je prostě, víš co? Říkal, co, jaký zápas, protože jsem to nemohl říkat samozřejmě. Já mám pocit, že frajer... si to furt plete, že jako bude judo. Ale jestli... Čau, do chatu, zdarec. Jestli jako čistě náhodou nám přijde to, že fakt půjde na zem, na submisi a tak dále. On dostane nějakou hnusnou páku, tak mu bude jedno, jak moc má tu nohu po operaci, prostě mu dokáže domršit. Ale prostě tři lidi mi volali, že budu zápas s Bayerem, všem jsem musel samozřejmě lhát, protože mám ve smlouvě. A Dan všem říkal, že mě doseká. A potom na tiskovce mi říká, že jsem rovnocenný soupeř, že to bude dobrý zápas, že to bude skvělý, čestný zápas dvou bojovníků, bojovnický. Potom, co mě všude pomlouval a říkal, že mě roztříská. Jen tak mezi řečí, já jsem se díval na jejich Instagram, oni se spolu bavějí a jako hodně se špičkujou, takže cokoliv z tohohle, co tady posloucháš, neber úplně vážně. Jo? Takže to mě mrzí, bohužel to nebude férový, prostě ho rozsekám. Než byla tiskovka, tak jsem si o Alexovi myslel, že to je v pohodě týpek. Nic jsem proti němu neměl, dokud se nezačal navážet do mýho sportu. Jako do juda. Jo, jasně, no. Hlavně se z toho ne to. Hlavně ať neukápne slza, no. Řekl, že judo je hovně. No, je, no. Je. Judo k MMA-ku patří. Judo je někde úplně v základních strukturách hodit o zem. That's all. To dělá málo lidí, že ten efektivní. Judo je dobrý. Předně jsem to přehnal trošku na tiskovce. Judo je dobrý jako základ. Umět padat a hodit s někým. That's all. Zbytek v tom MMA je absolutně nevyužitelný. Ale říct, že judo je hrozně dobrý, že to je základ MMA, je to mega důležitý aspekt, to prostě není pravda. A teď jako základ, pokud se budeme bavit o tom, že judo je někde v kořenech toho MMA, že tam prostě patří, že je v základech jako, ano, umět spadnout a umět hodit. Jo? Jo. Kecáš, chceš se mnou vyhrát mental battle, aby si, vole, vypadal, že jsi dobrý, kurz říká všechno sám, je to tak prostě. No dobře. Nebudu to komentovat. Tady si vůbec netroufnu říct a odhadnout, jako jak by to mohlo dopadnout, jestli Mína nebo Laduška, fakt nevím. Trénink naprosto miluju, začala jsem docházet do Spable Gymu, myslím, že koncem října, takže příprava celkem krátká, ale myslím, že dost intenzivní, docházím sem každý den, je to moje vášení, já jsem nikdy nesportovala, nikdy mě to nebavilo, možná tak jako mě zajímal pole dance, protože mám jako silný ruce, takže jsem si říkala a silný nohy, že to by mi jako šlo. No, takže spor mezi mnou a Mínou, to vzniklo vlastně tak, že ona se domnívala toho, že jsem jí přebrala přítele. Je pravda to, že jsem chodila se stejným přítelem, ale nikdy jsem jí přítele vlastně nepřebrala. Já hlavně nechápu, proč dospělá holka, kterákoliv z těchto těch dvou, má potřebu řešit něco ze střední školy, tudíž pubertální záležitost, která je daleko zpátky za něma, jo? Další to, že jsme byli kamarádky, my jsme nikdy kamarádky nebyli. Ten spor už je jako asi dávno za náma, myslím si, že to je jenom dobrá příležitost si to vyřídit. Takzvaná záminka, ano.
říkat. Pro mě to v tu dobu... Tak jestli je to za váma, nemáš potřebu si to vyříkávat. A jestli to za váma není, tak jsi obsesivní. Bylo strašný, byla jsem mladá, byla to moje první láska a hodně mi to ublížilo. Ježiši Krista, to jsi jediná, ale jediná na světě, komu něco ublížilo. Ano, doslova, jediná na světě, jediná. Všichni ostatní se mají hafo dobře, ale tady je potřeba to tlačit několik let před sebou, jak parní válec, ano. Nechci jako říct, že to nastartovalo moje psychické problémy, ale i tím jsem začala mít trust issues a celkově začala jsem moje psychika horšit. No hlavně, že je to na co svíst, dobře, OK. A potom najednou nastoupila ke mně do školy, ke mně do třídy, s tím klukem, který propadl k nám do třídy, naštěstí je vyhodili. A tak propadl, no tak zase jako není co řešit, ne? Není o co stát, jestli to byl borec, který propadl, tak to v té hlavě měl asi trošičku vyrablovaný. Tak čau lidi, tady Baba Jaga, má speciální příprava na českého 8 volta začala a budu ready jako někdy. Jo, prostě, musíme to naběhat ty kilometry, žraločku, takže nevím, mám pocit, že Baba Jaga je všestranně připravený na žraločkovy kilometry, na údery do žraločka a na zatlučení bradičky žralokovi, toho zbytku, co tam je, takový ten fragment. Printer. To je ono. Oh! A ještě jeden! Ještě jeden, dávej! Neboj se toho, jsem pořádně, pořádně. Mě to připomíná, jako když byl začátek jednoho filmu Odyssea 2000. Jo? Ti naši chlupatý předci. Jo? Jako, dobře, no, to je takový trošku cirkus, to je jako když se koukáš na čivavu, jak štěká, to je stejný. A tady se dívám na pitbula, cajk. Jeden z těch se všech, který mám nejvíc rád, je vlastně Křižan, který drží titul v 8-4 a on sám mi napsal, že hele, že prostě nikdy by do tohohle zápasu nešel, což mega chápu, je to přece jenom komik, není to fighter, není to člověk, co si hraje na fightera, neprezentuje se jako fighter. Samozřejmě nesmím zapomenout na Grznára, který drží můj titul, nesmím zapomenout na Bendu, který chce titul. Jo, jasně, jo, ale je to tak, no, jako v rámci zábavy a v rámci takového jako fakt zajímavějšího fightu si myslím, že Baba Jaga má obrovský otevřený dveře v kleši. Takže tyhle kluci mají bohužel smůlu, no. Je to neuvěřitelný člověk, teda člověk, to je silný slovo. Je to neuvěřitelný tvor. Víte, ono, ještě do nedávna, v minulém století se uznávaly terminologie. Je, který učenč a na to je, který učenč. Tak já jsem... Nemenuji se, protože by se mi to líbilo. Víš, jo? No jasně. Co si dělal p***l? Tohle mu do toho videa prošlo? Víte ty modrý oči, ty blňatý vlasy, jo? No? To je pravda. To jako fakt? Tak, hele, jako úplně na rovinu musím říct, že to, co si u mě Grznár, Radiátor, Mensch získal v minulým clashi do plusových bodů, tak teď to zhodil totálně do minusu. To bylo zlý, tohleto. No a žralok jako na to není co říct, no. Nemůžu si pomoct, ale Bajerovi ty údery jako úplně nebaštím. Já si myslím, že dostaneš šílenou sekačku. Upřímně je to velká příležitost. Co si budem? Pár opravdových zápasníků to rádo nemá, protože má rádo opravdový bitvy mezi opravdovýma zápasníkama, což naprosto chápu, nebudu jim to vymítat, je to pravda prostě. Znám ty kluky, říkali mi svůj názor, naprosto s tím soucítím. Pro mě, jako někdo, kdo dělá videa, je to obrovská příležitost.
Jo. Ale na druhé straně si myslím, že Alex do toho zápasu půjde, nevím jak Bayer, nechci ho soudit, třeba na to půjde fakt parádně připravený, třeba jako jede mega stealth, neukazuje žádný strategie, žádný taktiky, žádný tréninky. Koukám na jeho Instagram a prostě nic takového tam úplně nevidím. A je možný, že prostě přijdou oba dva úplně fenomenálně, fantasticky připraveni a že ukážou velmi zajímavý souboj v té neprofesionální, v té amatérské sekci. Každopádně to bude jeden ze zajímavých fightů a taháků večera. Tak nejvíc mě na MMA baví asi grappling. To je taková součást mě už jenom protože jsem dělal to 10 let judo, to je hodně kontaktní, že jo. Teda ale na to, že má špatný koleno a je po operaci a tak dále, tak to nějak jako není úplně poznat. Tak proč je ten jejich zápas bez kopu? A jakmile dojde jakoby na kontakt, tak si myslím, že v tom budu určitě mít navrch. Co se týče pravidel MMA hoši, tak vám potřebuji říct jednu věc. Dan Bayer si vybrečil, že má špatný kolínko a že to bude bez nohou, tudíž bez kopu a bez kolen, který se můžou do středu těla v amatérských pravidlech. Takže kvůli tomu, že Bayer Dan nechce, tak nebudeme kopat. Mrzí mě to, nechce dostat koleno do těla, až bude dávat takedown, nedá se nic dělat. Potom vlastně po tiskovce tam za náma přišli, nebo respektive se mě tam vzali bokem, zašli se mě tam ptát, prostě jeli na mě nějaký hovna, brácha tam přišel, chtěl se mě zastát, jeden týpek od něho napálil mýho bráchu, ten měl 5 stehů, takže prostě tím akorát dokázali, že to jsou prostě kluci, kteří nedokážou udržet chladnou hlavu. Počkej. Jakože Bayer, frajer, ty se bavíš o udržování chladné hlavy? Ty, jehož, nevím jestli stále aktuální nebo bývalá přítelkyně, byla v podcastu u svého bývalého a ty se z toho mohl rozložit na atomy, ty se bavíš o udržení chladné hlavy? Škoda, že všechny ty storyčka už jsou dávno pryč. Bayer, frajer. No dobrý, OK, v pohodě. Je to náročný, ale jedeme dál. Všichni, co byli v Dubaji, tak kopírujeme mínu. Pak jsem se údajně převlíkla za Harley Quinn. Kdo byl někdy na Halloweenu, tak ví, že Harley Quinn je jedna z nejoblíbenějších postav. Harley Quinn je super trooper. Harley Quinn. Top kostým. Takže to má v podstatě taky úplně každý. A jestli mi teda někdo řekne, v čem jiným ji kopíruji, tak mi to může napsat, protože mi všichni říkají jenom ve všem, ale nikdo mi neudá ten důvod. Já si myslím, že tenhle spor mezi tím, že mi šukala kluka, už je dávno vyřešený. Teď už spíš jenom jdu dělat osvětu. Jseš pořád obsesivně zasekla. Ten spor je vyřešený, já jdu dělat osvětu, takže není vyřešený. To celý. Já nevím, kde je, jaký je problém, ale pokud je něco vyřešenýho, tak se k tomu nevracíš. Nekopeš se v tom jak archeolog a prostě normálně to je za tebou. Neřešíš to, nevracíš se k tomu. Je ti to jedno. Snad se probere, snad nějaká moje rána udělat. A proč by se měla probrat, když ty máš všechno dávno vyřešený? Já teda nevím, jako já nemám rád nějakým způsobem Ladušku, ale tak to asi nemá nikdo úplně v rámci toho, kdo jak sledoval tu historii s tím pejskem a tak. Ale Míno, o co ti jde? Ty jsi jako fakt jako brutálně obsesivní. Celý. No. Tak to byste si možná měli takhle zrozsvítit v obě dvě, ale... Ono je to hrozně těžký určit. Odnesu si zlatý pohár, doufejme. Když ne, tak si koupím barvu a natřu ho. Ale samozřejmě chci, aby to dopadlo nějakým způsobem dobře pro mě. A jak, to se nechte překvapit. Nějakou taktiku mám, ale neprozradím, když bys na to mohla připravit. To jsou strašně lehtavý údery, no ale dobrý, je to trénink. Po zápase, až jí porazím, tak mi určitě podá ruku, i já jí podám ruku, doufám, že... Já bych ti ruku nepodal, už kvůli tomu, že řešíš prostě XY zakopaný problém. Odvedeme hezký zápas a myslím, že ten sport bude jako ukončený, doufám, že se ne... Ten spor je dávno za náma, to je ukončený. Myslím si, že ten spor bude ukončený, tak jako ty jo. Ach jo, to je za trest. A dále nebude chovat tak, jak se chová. A doufám, že splním fanouškům jejich očekávání, protože
takovou podporu jsem nečekala. Jako mohlo mi to dojít, protože dojí má rád. Ale... Maminka, když už na nic jí má ráda. To jsme slyšeli v telefonátu. Dělám to nejen pro ty lidi, ale pro svou kamarádku Adelku, který ho právě vzala Terýska, toho pejska, co se všechno řešilo. A dělám to... Tak slepíme to všechno dohromady, jasně, OK, chápu, chápu. Jo, jo, to už by bylo nějaký legitimní téma. To už by byl nějaký legitimní důvod fajtu. Ty si kámošce sebrala toho psa, za to tě zbiju. To chápu. Hej, ty si chodila s mým bývalým klukem před 8 rokama. Tak to úplně nechápu. Nebo před 5, to je jedno. Vlastně pro všechny fans a pro to, aby se snad probrala. Domluvil jsme se na váhovce 70 kilo a jakmile jsme to podepsali, týden na to Dan Bayer volal speakerovi: dobrý den, prosím, nemůžeme to dát na 72 kilo, ten weight cut je úplně šílený, to je prostě úplně, nemůžete zeptat Alexi, jestli nemůžeme na 72 kilo. Já jsem samozřejmě řekl, že ne, protože už všechny pravidla jsou v jeho favor. Je těžší zápasník, přes noc nabere 5 kilo, budu o 5 kilo lehčí, já vážím normálně 70. Nemáme kopy, který nikdy on nedělal, který já dělám 2 roky, nemáme kolena, který já dělám, který on dělá. Je těžší, dělá díl bojový sporty než já. Bez komentáře. Kdyby to bejvávalo, vyšlo z Nikosan ten zápas, tak... Ježiši Kriste, další obsesivní. No? Myslím, že by Kelly určitě přišla supportnout tam. Tak to je nejlepší říct. Ano, kdyby vyšel zápas s Nikosem, tak si myslím, že Kelly přijde supportnout svého bývalého a ne mě. To je vyloženě alpha male movement. Legala večer, ale jakož to nevyšlo, tak těžko říct, jestli se tam ukáže nebo ne. To je normálně k smíchu nebo k pláči, já teď nevím, anebo oboje naraz. Jako. A Dané, zkaz pro tebe, já jsem na lidi rád hodnej. Já se rád k lidem chovám tak, jak se oni chovají ke mně, nebo jaký jsou celkově charakterově a tak. Nemám rád, když jsem na lidi zlej, když to nezasloužíš v podstatě. Nedělá mi to dobře. Ale potom, co mi volají kamarádi, kterým věřím, že o mě všude říkáš, jak mě rozkopeš, jak prostě to bude konec mě, jak prostě mě okamžitě vypneš v prvním kole. Bohužel se to nedá říct o tobě, takže si dostal to, co si zasloužíš. Makejte uši. Čus! Čus! To, co jste udělali v backstage po tiskovce, i přesto, jak se zachovali před... Proboha, mám pocit, že začne brečet. Normálně teď mám pocit, že začne brečet. Přestože jsi mi nadával do sportu, tak já do toho zápasu jdu s úctou, s respektem. Podám si s tobou po určitě zápase ruku a ať vyhraje ten lepší. Chceš podat kapesník? Jo, vyzvukaj mi ho! Jako celkově i tady u těchto těch, i když jako se naučíš jako celkem pytel, šáhneš si na hrubou makačku a jako vyzkoušíš si, to je fakt jet hardcore. Ty tréninky takhle jsou fakt jedovatý, jo. Jsem se nasrala s prominutím, trochu jsem tu reakci asi přehnala, protože jsem řekla ve videu, že jestli chce, tak se to můžeme rozdat někde jinde, mimo Clash bez kamer. Já jsem teda myslela třeba někde v gymu, bylo to ovšem... Třeba v ložnici. Já to neřek, kdo to řek? Je pochopený jako street fight, ale dobře. Ona mě začala vyzývat na Instagramu a takhle a začala mi nadávat prostě do feťáku a tohle to. A že tak pojď si to dát jinde, pojď si to dát prostě to. A pochopila jsem to jako, že si chce dát street fight, protože její přítel mi napsal, že přijede do anime s Ladou a že si to vyříkáme. 27.1. se vidíme v kleci, tak doufám, že dorazíš a že... Já nevím, hej, já třeba v tomhletom fajtu Mina versus Laduška totálně nevím, komu fandit. Mina je mě sympatická, asi tak jako když se pohladíš vidlema trojkama na vnitřní břišní straně a Laduška to jsou vidle čtverky prostě, to je to samý. Nevím. Ty na něco nevymluvíš, já se těším na to, jak ti zbiju, no a vidíme se tam, tak doraž. Laduško, držím ti palce, doufám, že ti moje rány proberou. Mě je zle. A začneš se konečně normálně chovat na internetu. A děkuju moc všem fanouškům. Hej, posloucháš se? Posloucháš se? Ty jsi čekám aktuálně na internetu a nedá se říct, že by se schovala úplně normálně. Děkuju celý svý rodině, děkuju mamce, děkuju segře, děkuju mojí kamarádce Adriance, děkuju Mikimu, děkuju celému Spable Gymu, všem klukům, co mě tady bijete. A vidíme se 27.1.2024. Tak, pokud to otočím víc než jednou. Ukaž. Baba Jaga umí hula hop.
Pojď, no, prosím. To je můj trénink, to bych dal na začátku. Tak a tohle je můj trénink vlastně na Patrika. Hodně běhat. Recept? Musíš hodně běhat. To žraloka zničí. Homosexuál a hůl, nebo jenom to má hůl. Neho, já to nechci vypípávat. Co je Němec, to je gejte. Jago. Ale já toho Patrika neporazím. Takhle ne, jo. Takhle to nepůjde. To má dobrý nos, tyho, z těch fightů. Nice, dobrý. To je dobrá perlička. To musím porazit. Predikce budoucnosti. Tohle toto skončí jako fotka zatlučená do žiněnky. Já moc mít rád sladká vůňová čka. Naskar. No má, cítím se svém mořskou sůl, to není standardní pot, to je žraločí pot, mořská sůl, přímo z Tichého oceánu, z Mariánského příkopu. Tak to byla chuťovka a mě se právě chce grcat. Počkej, babu, jako, počkej, jsi taky slaný, jak slaneček, jdeš do konzervy. A on je zápasit s klukem, co prostě tady tím, že jsem se živo 6 let. A byl jsem se víceméně jak zvědma z UFC, tak zvědma z Bellatoru a z různých organizací Cage Rage a takovýma lidma. A ten klub prostě to bere jako vtip a myslím si, že je schopný se naučit nějaký wrestling, nebo že je schopný, jsem četl, že psal někomu, že přes zem vede na mě cesta, ale to je prostě nesmysl, protože ve všech těchto ohledech já jsem tisíckrát lepší, zkušenější. No jasně, to je bez debaty. A prostě nemůže spolíhat tím, že to skončí jednou ránou, tak jak to skončilo náhodně s Randysem. To byla úplně blbost. Tak teď ukážeš tu vítěznou techniku. OK. Ještě chytím, tak tě s ním. Můj soupeř teďka v poslední době vzdal pár zápasů tím, že je odklepal, když měl ty zápasy téměř vyhraný, téměř jistý. Toho se tady neobávám, protože si myslím, že mě extrémně podceňuje. To je moc dobře, že se toho odklepání neobáváš. Já v to pevně doufám, že to neodklepeš. Že mě považuje za snadný cíl, za snadnou kořist, protože jsem amatér, showman, komik, podnikatel, nejsem zápasník. Myslím si, že to se tady nestane. Čau, Paťo. Hej, úplně prostě, já si nedovedu představit, a to já mám nějaké zkušenosti v bojových sportech, že bych nastoupil proti profíkovi a takhle o něm mluvil, jako. Já si to fakt nedovedu představit normálně. Má žralok podepsanou závěť? Já doufám, že jo. Pozdrav, doufám, že trénuješ. To jediné mě jako leží v hlavě, že moc netrénuješ, že se spíš zajímáš o své swingers. A mám tě pozdravit s příbrami, kluci se prý na tebe těší, až vyjdou z tábora, že prý si hodně žaloval, jestli byl zlej kluk, tak doufám, že se těšíš taky, a jinak chaskar, Paťo. Václave, uvědom si jednu věc. V tuto zápase já nemám co ztratit, maximálně život, jak ty říkáš. Jsem tady outsider, jsem tady odpadlík, největší nula, největší chcanka. Ty jsi tady profík, prostě největší borec, samuraj, mistr černý pásek. No, došlo ti to už? Sajpí a půl ví, co ještě všechno možná. Ne, ne. Jediný, co ti přeju, je, aby si našel vnitřní klid, aby si našel mír a rod. Ježiše Kriste, tady tyhle ty zenový keci miluju. To je prostě vždycky tak neupřímný a tak pozerský, to je takový klišé. Zvahu, protože zatím si mě moc nepřesvědčil. A co ti chci zkázat na závěr? Kdybys nebyl hlupákem, nestal by se s medvědem. Kdybys nebyl hlupákem, neupadla by ti brnička. Můj šampion. Baba Jaga, bez debaty. Alex, bez debaty. A Mina versus Laduška. Lada versus Minuška. Ani jedno. Ale doufám, že to bude aspoň trošku zajímavý fight. Aspoň trošku. Uvidíme, necháme se překvapit. Babovi Jagovi držím palce v rámci celého fungování v Clashi. Ať si to užije, ať se pobaví, ať dostává i zajímavý soupeře. Nejenom maso do mlejnku. A
ať pomůže tomu Clashi to potahat trošičku nahoru v rámci toho polo a plně profesionálního přístupu. OK? Odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch. Díky za Sabíka, neskutečně cením. A čeknout mi kofí. Mějte se krásně. Čau, čau, čau na YouTube. No a my na Twitchi pokračujeme.